tady Korejmach, mám pro vás další díl pro Pohanský pohled. A to je projekt, na kterém se podílím společně s dalšími vlogery a blogery. A najdete na nás odkazy dole pod mým videem společně s e-mailem, na který nám můžete posílat svoje dotazy. A dotaz pro tento týden je zaměřený na reinkarnaci a zní: Zdravím, mám takový trošku netradiční dotaz, možná spíše úvahu. Moje čarodějnická praxe vychází především z tradice Wicca. Přesto bych neřekla, že sama sebe můžu považovat za pravou vikanku, i když se s ní z velké části ztotožňuji a moje rituály a víra jsou na této tradici postavené. Jde o to, že zkrátka nevěřím v reinkarnaci. Ta představa je mi cizí a nepříjemná. Převtělování je navíc myšlenka dle mého dosavadního názoru dost častá a oblíbená mezi pohany, takže se v podstatě cítím, jako kdybych byla nějak out. V zásadě se chci jen zeptat, zda je v pořádku, že beru náboženství odlišným způsobem, než by se oficiálně mělo, a zda není můj přístup ojedinělý. Zastávám totiž názor, že si každý může vybrat, čemu bude věřit a čemu ne, a to i v rámci jednotlivých směrů. Tak, moje odpověď je huhu! Konečně někdo, kdo má stejný názor jako já. Konečně někdo, kdo také nevěří v reinkarnaci. Huhu, oh yeah! Je to velice ojedinělý názor. Soucítím s tebou, milá duše. A můj pohled je ten, že přesně naše náboženství je spíše spiritualita, pohanství, čarodějnictví, Wicca, nebo eklektická Wicca, netradiční, nezasvěcovací linie. A jedná se spíše o spiritualitu, tedy o něco, co si vytváříme my sami, proto aby nám duchovně bylo dobře. A tudíž je to taková jakoby životní filozofie s vírou v bohy. A tato spiritualita tím pádem může být tvořená přesně tak, jak ty ji potřebuješ. Takže i když tento přístup je ojedinělý, tak já jsem přesvědčená o tom, že nelze říct, že by nebyl správný, jelikož je to tvoje cesta a v podstatě lámat něco přes koleno ve spiritualitě je blok. Ono by tě to potom blokovalo od toho dostat se někam hlouběji v nějakých jiných mystériích, jen proto, že by ses nemohla přesunout nebo přenést přes nějakou tu myšlenku reinkarnace. Můj pohled na reinkarnaci si hodně často mý diváci vyžadují, abych o něm natočila další díly. Nicméně si myslím, že jsem to dosti jasně shrnula v mém videu Reinkarnace a recyklace, kde právě mluvím o tom, že si myslím, že naše tělo i naše duše je vlastně po smrti recyklováno, nikoli reinkarnováno. Takže představa toho, že by moje tělo umřelo, moje duše by byla vymazaná a najednou by skočila do nějakého jiného těla, ať už lidského, zvířecího, nebo v co zrovna která tradice věří, tak je mi také velice nepříjemná. A je mi nepříjemný ten pocit toho, že by po smrti jednoduše nepřišel úplný a plný klid. A je to názor ojedinělý, jelikož hodně lidí v reinkarnaci věří a možná tím řeknu něco trochu kontroverznějšího, nicméně já si myslím, že víra v reinkarnaci může být skvělý morální systém, pokud věříme na karmu, může nám to pomoci vyrovnat se s těžkými situacemi v životě a zachovat se jako jedinec, který je hodný a pečuje o ostatní v životě, pokud nad námi je ten prst té reinkarnace, jakoby. Ale zároveň si myslím, že reinkarnace je v podstatě myšlenka, která chlácholí člověka před jeho konečností, před tím, že vše umře, vše se přemění, vše se recykluje, vše se přetvoří a přetvoří se to úplně do poslední kapičky, do poslední součástky a toto přetvoření, tato plná recyklace prochází přírodou v podstatě všude. A nesetkáváme se s tím, že by se jelen vtělil do člověka tím, že by se celý život choval skvěle jako správný jelen. A nesetkáme se s tím, že by se žížala vtělila do ryby, protože by se celý život jakožto žížala chovala skvěle. A nelze ani takto jakoby vytvořit nějaký žebříček, odkud kam by jsme se mohli reinkarnovat za svoje dobré či špatné činy. A nemyslím si ani, že mezi lidmi
v případě, že by reinkarnice nebyla napojená tedy na zvířecí říši, tak v tu chvíli bychom člověka vytrhnuli z té přírody úplně a vytrhnuli bychom ho z té zvířecí říše. A to mi také tak úplně prostě nehraje. Jednoduše k tomu mám spoustu připomínek, ale myslím si, že se to jednou tak nějak jako snad aspoň zlehka dozvím, až budu na prahu toho svého tedy smrtelného klidu. Takže to je můj pohled na reinkarnaci. Pokusím se nezapomenout dát vám pod video ještě odkaz na to moje video Reinkarnace a recyklace a budu se těšit příště.